Takže ahoj lidi, vítám vás při svém prvním videjku na hru Car Driving. Jsem tady s kamarádem Martin.cz a spolu budeme natáčet hru Car Driving. Tato hra se v Rusku používá jako trenažer při autoškole. Nebo jsme to tak aspoň slyšeli. Takže co si dáme? Kariéru nebo volnou jízdu? Dej za začátku volnou jízdu. No, tady to bych nechal. Okay. Barvu? Ne. A dáme si asi automatickou převodovku, ne, aby jsme to měli za začátku lehčí. Okay. Takže automatic gearbox. Takže můžeme začít. Teďka se to bude dlouho načítat, protože to je spuštěné poprvé za den. Takže asi střih. Já začal prvně, abys to viděl, vole. Abys se nestrapnili. Yeah. Takže první se dáš pás, že? Co? První si dáš pás. To je volá Jízda, můžu na pasy strát. Odbrzdit, zařadit, hej. Na světla na kyserek. Takže první nastartuj, ne odbrzdit. Odbrzdit, nastartovat, jdem. Odbrzdit, zařadit jedničku. Aha. Počkej. Ne, nepal počítač. Takže můžeme jet a já budu s hrou začínat jako první. Budeme se střídat. Takže nejdřív si odbrzdíme. Teď startujeme. Zařaď jedničku. Tady nebudu řadit jedničku, protože máme Jo, aha. tohle, ale automatické. jak se tady tím řadí, to nikdo neví. Asi se podíváme na nastavení. OK. PS. Ale to nejede. Co kdybys dal default setting? Ne, to nebo se to nastaví špatně. Spojku, tady spojka není. Tady v tom bude nějaký háček. Tady se bude brzda, že by? Ale nikdo neví, jak ho rozlousknout. Jo, je to brzda. Musíme mít zataženou brzdu. Takže nejdřív si dáme zpátečku. Hledeme. Brzda. Dčko jako drive a jedeme. Takže můžeme jet. Pojedeme na dálnici a tam zkusíme, co to auto umí. Nebo spíš kolik to vytáhne. Kašlem na blinkry a všechno. Jedeme. To je volná jízda, si to bude užívat. Přesně tak. A teď jak se dostaneme na dálnici? Znáš cestu? Snad jo. Tohle je naše první video na kanálu, novém. Takže budeme se snažit točit videa z různých her, jako je Car Driving, Euro Truck Simulator, Counter Strike, podobné. Třeba i Call of Duty. A někdy i Battlefield. Tak, teď doleva a jsme na dálnici. Tak, tady na první odpočte doprava. Snad se ti to podaří. Nesmějte se nám, jak řídíme, protože to hrajeme za šipkách. Ale asi po půl roce si koupíme volant i s řadící pákou. Jmenuje se to Logitech G27, myslím, tak to když tak vygooglete nebo něco. Nebo vám hodíme odkaz na kanálu. Takže v popisku bude odkaz na tento volant. Tento volant se pohybuje v cenách od 6,5 tisíc do 10 tisíc. Není to moc levné, ale ten zážitek u té hry bude fakt stát za to.
Má to spojku, řadící páku. Dá se tam, je to otáčky 9 stupňů, to znamená 2,5 otáček, jako ve skutečném autě. Tak a už pojedeme bomby. Semafor na dálnici, to vymyslel opravdu chytrý člověk. Teď se připoutáme, že tohle bude naraz. 80, 90. Myslím si, že takových 130 to auto vytáhne. No, tady asi těžko se budeme muset tady otočit a pojedeme zpátky. A na ručce. Super, Varto. To umí fakt jenom mistr. Jinak další video bude asi ze hry Euro Truck Simulator. Nebo FIFA 11 nebo 13, záleží jak se rozhodneme. Asi 11. 13 je podle mě taková... 11 je prostě baví víc. Já v téhle hře nejsem žádný profík, na to je profík spíš Barto, takže budu prohrávat. Takže se mi moc nesmějte. Myslím si, že budeme natáčet i challenge a i nějaký vlogy. Tak, jedeme 95, zrychleme. Takových 115. Pojedeme za chvíli. No docela se divím, že s takovým autem bychom ve skutečnosti vytáhli už tady tak 200, to 150. Tohle už to nejede, no. V téhle hře si můžete nastavit i kilometry za hodinu a i Míle za hodinu. míle za hodinu, ano. Zkusme to tady, co tady je za cestu. Řídíš celkem dobře, se divím. Nezlobte se, mám divný hlas, protože jsem teďka nachlazený. Růžový Peugeot mě srazil, to není dobré. To určitě řídila nějaká ženská. Blondýna. Chceme dosáhnout toho, že chceme být třeba tak dobří, jako je Flygun nebo Google.cz. A tak podobně. Co myslíš ty, Barto? Tak, teď pojedeme. Myslím si, že teďka pojedeme z kopce. A to vypadá, že nějaká cesta, tak zkusíme. Cesta bude dolet. Aha, neviditelná stěna. Takže já nyní přidám volant mému kamarádovi a jdeme na to. Já nejsem tak dobrý řidič, takže se nedivte. Teď ještě zjistit, jak se řadí. Tady se neřádí, tady už můžeš jet, už máš dečko. Už máš jde prostě nahoru. A tady ne, protože tady je nějaká zatara se neviditelná, takže Jak zařadit? brzdu a musíš zpátečku a hned šipku nahoru. Divné řízení. A můžeme jet. Mám si pak přeřadit, nebo se to přeřadí automaticky samo? Tohle se řadí automaticky, to znamená, nemusíš řadit. Ok, tak to je v klidu. Zatím jedu jen 50, jak už jsem říkal, nejsem dobrý řidič. Vyhl se mi, to je dobrý. Tahle hra mě sama o sobě celkem baví, ale chci zkusit i natáčet Need for Speed Underground nebo nějakou lepší verzi. V téhle hře můžete řídit třeba autobus nebo kamion. Jak můžete vidět, tak ta grafika není moc dobrá. Tenhle počítač má
4 GB RAM, skoro gigovou grafiku a procesor Intel Core i5 4 jadrový. No, asi druhý náraz. Teď to zkusím vytáhnout na 100. Snad se to podaří. Jak už jsme říkali, tak jsme začátečníci, takže ještě nevíme, co s kanálem. Ale určitě bude aspoň videjko za den. Budeme se teda snažit. Tak a už jedu 100. Zkusím tam dát 110. Natáčíme přes Fraps, takže se to video celkem kouskuje. Jedu 120. Zpomaluje se to. A tak důležité je, že jsem vytáhl těch 120 aspoň. Vodidla. Třetí náraz. Takže zařadíme si tam Rko. A můžeme zase jet. Na pravé straně obrazovky se pořád objevují nějaké upozornění, které mám celkem, víte kde. Snažím se jezdit slušně, ale nějak mi to nevychází. Asi za měsíc nám přijde objednaný počítač, na kterém budeme natáčet asi Battlefield 4. Myslím si, že na tomhle počítači bychom rozjeli Battlefield 3, ale nevím jak s tím natáčením, no. Tenhle počítač už je celkem starý, takže se hodně přehřívá.